Trubáč. Tak můžeme. Zatím. Takže provedeme ukončení dnešního honu na drobnou, takže celkem bylo sloveno 18 kusů zajíc, 15 kusů bažant kohout a 1 slepice a srna byla dohledána, pravděpodobně nám něco srazilo. Takže vám děkuju za účast, byli jste, myslím, takový, jaký bylo počasí, tak jsme se chovali všichni slušně, nějaká sranda byla, počasí již nám nepřálo. Tak to dopadlo dobře, doufám, že brok nikdo nemá v kožichu. Jinak to bych teda já měl k tomu všechno. Předávám teď slovo tady předsedovi a... Děkuji vám za účast a zvu vás do hospody na poslední lék, to je tam guláš, jo, a... Pivo a možná tombola. Trochu piva, nějaká tombola. A chleba ještě Igor napovídá, no. Takže to bylo všechno, jinak... Máš ještě něco? Takže myslivosti zdar.